Vážení přátelé, dámy a pánové, dneska si ukážeme Age of Mythology, hru, která vyšla, máme to v časopise zaznamený, máme veškeré aktualizace dané a je to jasné, už jsme hráli kampaně, teda šarvátku na streamu v mulťáku, naozaj, ale je tam spoustu věcí, které bych chtěl vyladit, tímto a zítám, posaďte se, jdeme se na to podívat, uděláme z toho oficiální kampaně série, podíváme se, jak nám to bude, jaká bude úspěšnost, nicméně začneme výukovou misí, zkusíme to dneska nějakým způsobem třeba dodělat, podle mě to nebude dlouhý. A pak se vrhneme potom na Atlantidu, Zlatý dar a pád Trojzubce. Ještě jednou vítejte, pojďme se na to podívat. Tak, máme tady video s úvodním tutoriálem, takže naučte se základy, můžeme to klidně spustit. Age of Mythology is a game of heroes and monsters, mighty armies and epic deeds. Lead your culture through the ages, from humble beginnings in a small village to mighty citadels protected by the power of the gods. Tear down the walls of Troy. Battle giants in the frozen wastes near Midgard. And fight armies of Anubites in the shifting sands of Egypt. The gods, as a token of appreciation, may someday reward you with great, earth-changing powers in Age of Mythology. Jak buší. Krásná práce, tak nám to ukažte. Naučte se základy, tak to by snad nemělo být nějakým způsobem asi těžký, ale chci to mít všechno v kompletu. Tak to projedeme, samozřejmě ne každý to asi zná, tak vítejte v vašem prvním dobrodružství v Age of Mythology. Náš hrdina Arkantos vyslal průzkumnou skupinu, aby našla pirátského pána Terise, ale nepřátelské síly zahnali jeho muže do kouta. Musíme je zachránit. OK. Start by moving Arkantos to the checkpoint. Checkpoint. Vyberte. Mám. Ona mluví, ale neříká nám to, jakože nám neříká nic. Minimap. Malista. Jo, co to tam? Zautočte! Zveč, mi česká jednotka dobrá proti lidským vojákům. Nikdo nic neříká, porazte Minotaur. Hrdinové jako musíme porazit mýtické jednotky jako je Minotaur. Je to hrdina! Další hrdinové. Jason and Heracles have come to help Arkantos rescue his life. Přišli, aby pomohli zachránit jeho muže. Takže už jsme tří. Now, move your units to the next checkpoint. Ne. Ne. Look out! A manticore watches the road from the cliffs. Jdem na ní. Your heroes can only attack what they can reach. Útoč. But Zeus has blessed you with his god power. Božskou mocí bleskem, aha. Mám blesk, to už jsem používal. Šup. Krásná práce. There are many gods in Age of Mythology. Tady jsou dobrý, no tady jsou ty vlastně ty speciálky. Jdeme dál. Jdeme zachránit naši družinu. Quick. Attack move makes your units fight all enemies on the way to their destination. Vypadá to naozaj. To jsou nějaký egyptský ty, ne? Čokliska. Máme? Tady ještě. Mýtyčáci. Do nich! Přespej, přesný útok Space. Zachránil si své muže. No to bylo těžký, ne? Našla armádu, dejte se po silnici, spojte své síly a eliminujte. Joj. To moje? Joj. Pěkný epický fight. Začněte svůj útok tím, že porazíte vojáky, kteří střeší brány. No jasi. Zautočte! No,
Doufám, že se jako rozkládají do těch formací, kdybych tady ještě potřeboval trošku jako tvořit formaci box. A tady to je ta klasická linia. Takže vždycky jsou v agresivním postoji, defenzivním postoji. Jasný. Já to nepřišel způsobit, že jsme byli u damničivou, tu, kam to mám dát sem. To bylo špatně, ne? Jaj. To je dobrá ničivá síla. Požehnán buď Zeus. Základné v troskách, nyní srovnejte se zemí, jdu na to. Musím se nejdřív dostat přes hradby. Jak to, že ty hradby tady takhle drží a mě nedrželi vůbec? Po nich! Dobře, jsem tam hodil jedny blesky a byl klid. Katapulty v klidu. Hudba dobrá. Centrum města bude kaput. Byly jednoduché výpady, protože se to utéct, chcete-li to zjistit, protože jsou tady cestě v kampani pát trojzubce. Jo takhle, to pokračuje hned. Jasný. No takže bychom teda tím pokračovali, aby to bylo, dokončil jsem tutoriál, můžete pokračovat do sekce kampaně, nebo se vrátit do hlavní nabídky, pokračovat na kampaně. Děkuji. Tak když to teda tak navazuje, ten pát trojzubce, tak bychom mohli prolog, neklidný spánek. Jup, tohle je na 100% a tohle je teda ono, jo, neklidný spánek. Takže to navazuje, no tak hej, tak asi pojedeme toho Zeusa teda, no. Aby to mělo nějakou vypovídající hodnotu. Chtěl jsem dát Atlantidu, ale... Dobrý, tak se aspoň podíváme, jak to dopadne. Keep three things in mind when playing the Greeks. Greek soldiers are powerful, but expensive and slow to train. You will need many villagers and military buildings to support your armies. Next, the Greeks gain favor by sending villagers to pray at temples. The more villagers you have praying, the more favor you will earn. Finally, the Greeks call on unique heroes to fight myth units. Like other Greek soldiers, these heroes are strong but expensive. Some even have devastating special abilities that can win a battle. Nice. Je to hrdina. Je to náš hrdina. That looked like Theris. It has been a long time since you sent him to the underworld, Arkantos, fighting old battles again. Yes, old enemies. I still see them here. You have won more battles for Atlantis than can be counted. Faced opponents no other man dared fight. That was long ago. Today Atlantis's enemies live only in my dreams. I face feeble pirates now. Is that what you believe, Atlantean? Atlantis still has enemies, and you are still the one who will face them. Any who threaten my home or my family will soon have a place in my dreams. These are enemies unlike the others, Arkantos. Do not let your guard down. Dark times are coming, and you are needed. Hey, takové. Arkantos, awaken. Admiral! Sir. Yes? We've sighted land on the horizon. We should reach Atlantis soon. Excellent. It will be good to see my son Castor again. Markrat Vibes. Piráti útočí na Atlantidu a Poseidon se zdá být nespokojen. Jaj, sám velký Poseidon, že teď to prásky. To jsme my. To je náš národ. To je naše civilizace. Kouk se to, máme to tu hezké. Cool. You cannot ignore the omens, Arkantos. Lord Poseidon's displeasure is clear. We must help break the siege at Troy.
troops we send now will be lucky to arrive before the fight is over. Even if they do, their only task will be to show the banner of Atlantis, not a task for an admiral. It would shame Agamemnon if we sent one of your junior officers. He already complains that we do not pay enough attention to the Greek colonies. No, it must be you. No, děkuji. Jaká čest. Jaj. Caster, stay here. Krak, krak, krakem. Kuksu dobrá. Ono to leze na břeh, ne? Zaútoč, jde. Zde. The Atlantean army is on the way. Defend the harbor until they arrive. Arkantos is a hero and very effective at killing myth units such as the Kraken. Kuksu Kraken je hodně dobrý. Well done, but we should prepare ourselves for more attacks. A žerdina? Jiná káva. Tak, co teď teda? Jaký úkol? Buduj Atlantidu? Vycvičit úkol přenzitivní proti nepřátelské pěchotě. Takže tady vyberte střelnici a lučišníky. A kolko? 3 budou stačit, 4, 5, 6. Ještě bych vylepšil tu jich, tu. Tady to. Prosím, ne. Mně. Pani. Esto. Esto. Volitelné, trénujte více, střelnice to dělám, vycvič posily a brání přístav, dokud... Aha. Brání přístav, ok. Ok, ok, to zvládne, to zvládne. A cože můžu všechno budovat, jenom tyhle ty vojska? No, tady můžu taky. Všechno potrénujem, peněz mám. Bráním Atlantidu. Easy peasy. Easy peasy. Good. Ty neví. Black sails are going. Černé plachty. Co mám ještě tady zahrádky, no to mám nulo. Vojenské akademie použité k ochraně svého zranitelného. To mám, ty stavím. Nejde? Orthos. Several villagers are working in town, west of the harbor. If you are running out of a particular resource, you should consider retasking them to gather it. Já jsem pojď se zdrojema, je na těží, jak mají. Mají to nastavený dobře, borci. Ale počkej. Prostak má. Jo, i tady. No to třeba ty ne, budovy, ne? Jaj, kraken, vždy a lodě jdou. Kde je můj hrdina? Teulos. Tylos. Do zálohy Tylos. Nejde? Prosím, že? Ano. Ty lodě by taky chtělo tady, lodě, prosím. Ne. Dobré. Nějak rozptýlit, trošku rozdělit, ale... Nejde oči na stopkách, mám. Stopky jak blázen. Využij božskou moc obnovy, aha, k uzdravení, jasný, takže dám na jeden flag. Tohle naozaj. Ó, přichází posily. Mám. Kraken. Etymos. Is my horo. Pojď vody. Puk po něm hlážejte. Ten mýtický jednotky moc. Ty hrdiny jsou dobrý, to chce u toho Zeusa. Určitě by se zaměřil na ty hrdiny. A pak je dobrý teda vědět, že se musí modlit v tom chrámě. Aby si získával tu přízeň. Dobrý běžce, jak jsme to skromně pojmenovali. Tak, kdo dál? Tady se něco děje ještě někde. Aha. O, počkej. Má, tak myslím si, ano, že to je zbytečné. Tohle ještě není konec, no lidi. Doufám, že přijde pořádná ještě vlna. Zvažte vylepšení zbraní a brnění, jdu na to. Šup a brnění, šup, nemůžu. Využitím zbrojnice, vyberte zbrojnice, jasný. Pak na ikonky upgradeu, bum bum. Pro zlepší měně zbraní zapotřebí dalších 40 penízků. Nemáme penízky. Co kdybyste teda ty zdroje?
tě žili trošku aktivní. Černé plechty, piráti! Co kdyby na tě žili jídlo šel dělat penízky a ty taky. Prosichy. No tady mají tři hned ty ložiska, tu víš, to je jiná káva. Tak, co tady se děje? Hetimus. Bum bum bum, nazdar. Kraken nikde, vylepší tu zbrojnicu. Pojďte těžit zlato, pojďte. Bum, bum, šachno. Proti takhle Atlantidu se nám nedostanou. To jsou piráti? Pirates? Dám si, to jsou Egypťani. Ale to nevadí. Šupáci jako šupáci. Co ta zbrojnice? Zbrojnice jsem vyřešil. Zdokonalte se jednotky využití zbrojnice. To dělám, ještě nám tohle. Musí se to samozřejmě uskutečnit, je mi to známo. Ty stáhneme sem, dáme si to léčení zase, protože... Kraken. Počkej, tady mám hrdinu, kde? Jo, on jde tam. Bum. Tak tam bude stačit jeden, či? To pojďme se tam přesunout. Nebo bude zle. Tak se nějak rozdíl ten jeden tam, druhý tam, tyto jsou střelci boha. Oho, počkej, tady se nám to nějak... Přep... To ten hrdina? Aha, my jsme odvolali, to jsme hlupáci. Já to musím udělat takhle, ty budou tady, musím udělat trošku nějakou formaci, protože... Takhle to fakt nejde. Takhle a zbytek zůstane... Přesně. Ne. Zbytek zůstane tady, rozprostřen, plus hrdina zde, tak. Tak bych si představoval jako nějakou lepší formaci. Třeba. Tak, tohle je dobré. Můžou jít, takže což mám udělat ještě? Počkej, volitelné, abys si posilil brn přístav, dokud ne. Mám. Pojď. Už jdou. Kouk, jsou tři krakeni, tak to je jiná kávica. Tak pojď. Ne, pojď nejdřív tady někam nahoru. Dělej, hrdinové, dělej, brdu. Pojď tady. Kde je můj hrdina? Tady, do krakena. To dávají mu peky. Přibrán Atlantidu. A, už jsou kentauři. Už jde osádka. A, to je dobré. Bylo to dobře načasované. To tady ty ne, to ne. Do nich. Střelba. Grázli. Nesílí do budov, ani se neděje. Tady kraken, tu krakeni jsou ostrý. Hrdina tady, šup, hrdina. Dobro, co na tom tohle dávám, jako. No to jak jsem měl vypohodička, jak mě to zaskočil. Jsem si tady chilloval. A zrazu. Já bych řekl. Dostal jsem ještě blesky, jako bonusíček. Ale tak jako říkám, na nástřel dobrý, jsme to hodně viděli. Tak se podíváme potom na druhé, to má zase, ať to trošku oddělíme, tohle bude zkrátka první tutoriálový questíček a my si dáme hned druhý, nebo kampaňový, řekněme. Pokud to nebude hned navazovat, teda to bychom museli nějak kulantně ukončit. Another message from Poseidon Arcantos. His creatures helped the pirates. Father, they stole the trident. Yes, it was stolen during the fighting. Kamos. There could not be a clearer sign, Arcantos. We are losing Poseidon's favor. We must act. I will go to Troy as you ask. I'm going to get that trident back on the way. Zethos, take supplies aboard and get the men together. We're setting sail. Can I come? No, I need you here in case they come back. Don't worry. This errand will not take long. OK. V pořádku, pokračoval v cestě. Další scénář. Střední, no, může bych to taky zkusil na tu těžkou, že?
že? Ještě jenom děkuji, že jste tady byli a uvidíme se určitě u dalšího dílu.